Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Offroad. Čeká nás tady další trojice malých závodů. Tentokrát začnu tím uprostřed, ne tím nahoře, protože tady můžeme si odemknout spotreka, zároveň tady můžeme vyhrát nějaké peníze. Takže tím začneme, abychom získali lepší auto a potom budeme už jezdit s tím lepším autem. Takže bereme zase opět Freelandera, máme ho trošku poškozeného od minule, ale to by nemělo vadit. Můžeme tedy tady vidět nové soupeře. Vesměs odpadla ta nejslabší auta. Ty F-150, Escape a takové už tu neuvidíte. Tady právě před námi je ten Sportrek, kterého se tady snažíme teď získat. Jinak je tady zase Freelander, Equator, tamhle nějaký Expedition. Když tamhle to vypadá na tu 150, možná, tak možná je tady F-150 ještě znovu. Tak ta už tady opravdu nemá moc místo, teď už jsou tady výrazně lepší auta. Už ten Freelander tady je docela jako i, že zaostává. S F-150 bych tady fakt jezdit nechtěl. Ale tak nevadí. Aspoň jeden soupeř je nějaký slabší. Je to tady zase sbírání peněz po dlouhé době. Takže jedeme normální závod a během toho musíme sbírat peníze, až nazbíráme 4500. Klasicky je to zase mapa, kde je hodně rozdvojek. Ty peníze jsou na obou cestách, takže v každém kole budeme muset projet jinými cestami. Tady to před námi si myslím, že je Expedition a ne Explorer podle vzhledu, ale jistý si tím nejsem. Tak, oni tady jdou doprava, ať si to užijí. Já si pojedu tady pěkně vlevo a vyzbírám si tady penízky. Ideálně teda, když je budu trefovat, když už tady jedu. Nerad bych to opakoval. Já si nejsem úplně jistý, která z těch tratí je rychlejší. Myslím si, že možná ta je jich, ale to nevadí. Já se teď hlavně snažím sbírat ty peníze. O závodění se potom budu víc starat další kola. No, nevím, jestli byla rychlejší ta jejich, nebo jestli prostě oni jsou rychlejší. Ale byli tu výrazně dříve. Jsem to bohužel nevzal, ale tady určitě máme šanci to vzít příští kolo, takže to mě nemusí mrzet. Teď pojedu tedy vlevo, abych vyzbíral ty peníze na levé části. Oh, tak ten mě dobře vyblokoval od toho. Nevadí, máme hned další peníze, chybí už jenom 1500, to věřím tomu, že to je nazbíráme. Máme na to dvě kola, to je v pohodě, takže spíš už se to chce trošku zaměřit na to závodění, abychom to vůbec vyhráli. Samozřejmě mám nevýhodu auta, což je vždycky špatné. No, teď jsem se udělal trošku nějaký malý náskok, nevím úplně čím, ale nevadí. Rozhodně se hodí, takže nebudu si stěžovat. Už nám nezbývá příliš moc těch peněz se sbírat. O, teď jsem tady ho vůbec neviděl ten penízek, ale na poslední chvíli jsem ho vzal. Tak tady jsem vůbec nevěděl, že je trať. Tak aspoň, že jsem se tady nevysekal. Tak tady máme kufřík, pokusím se ho vzít. A teď hned to chce tady doprava na ten most, což jsem sice vytočil, ale trošičku ne úplně dobrým úhlem. Jsem tam ztratil nějaký čas, ale nevadí. No a můžeme jasně vidět, že ty peníze už tady nazbírám poměrně snadno, takže teď už to chce nejezdit kvůli těm penězům někam úplně do háje, ale prostě jenom brát je po cestě. Peníze mám hotové, můžeme udělat pár navíc, ale ono už mi to reálně další peníze nepřidá, tam stejně dostanete pořád stejně jako odměnu. Takže teď už jenom o to dojet ten závod ideálně na první pozici. Nebo ne ideálně, no, asi ho musím dojet na první pozici, abych dostal tu odměnu. Já teď jedu teda tudy, myslím si, že to rychlejší, plus ještě tady kufřík. Takže se pokusíme opravit. Na té minimapě můžeme vidět, že jeden z nás, nebo jeden z těch soupeřů tedy, je strašně vzadu. Myslím si, že to bude ta 150, která tady nemá úplně místo. Ale je možné, že se vysekal někdo jiný, akorát 150 se křivdím. Přijde mi tady trošku divné, jaký mám náskok vzhledem k tomu, kolik jsou tady lepší auta. Ale rozhodně si nebudu stěžovat. Tak, teď jsem vůbec nechtěl jet sem, akorát mi to hodilo takového smyka, že jsem sem doklouzal. Tak asi nevadí, ona možná ve výsledku tato trasa je rychlejší. No spíš ne, podle minimapy, jak to vidím, tak tady ten byl určitě za námi a teď tady bude před námi, to je ten Sportrek. Vlastně auto, které se teď snažíme odemknout a potom asi i koupit. Je to možná jediné auto, nebo jedno z mála, které je jak ve Ford Racing 2, tak ve Ford Racing 3, tak i tady v offroadech.
Tady je teda trošku jiné, protože v těch Ford Racingách tak má normálně jakoby tu korbičku vzadu, nebo ten nákladní prostor otevřený. Tady ho má zadělaný, že je vlastně prostě zaklopený s nějakým víkem, nebo je prostě celý plný. Takže to auto je trošku těžší, chová se trošku jinak, ale furt v tom jde poznat ten stejný Sport Track. A my tady už máme cíl na první pozici. Takže poměrně v pohodě. Vyhráli jsme ty peníze a právě jsme se domkli toho 2008 Ford Explorer Sport Track, takže ona to bude trošičku novější verze toho Sport Tracku, protože samozřejmě když je z roku 2008, tak nemohl být asi ve Fordech dvojkách, trojkách, které jsou starší hry. Než půjdeme tedy na další závod, tak se mrkneme do toho showroomu. A tady když si jedu dolů, tak ještě pod Explorerem tady máme toho Sport Tracka. Vlastně když si porovnám ty statistiky, tak je to podobné jako ten Explorer Equator, je to o trošku lepší v ovládání. Takhle to auto tedy vypadá. Já si asi změním barvu. Není to úplně ta, která byla v původních Fordech, ta by byla teda nejpodobnější asi téhle, akorát by musela být o hodně tmavší. Takže asi můžeme vzít takovouhle šedivou, tu ještě nikde třeba nemáme. Možná tu světlejší. No zbytečně tady zdržuju, vezmeme třeba tuhletu. 28 000, pořád nám zbyde hromada peněz. A jdeme na tady tu mapu, no a teď teda pojedu asi klasicky ze zhora, takže vezmeme první závod ten nahoře. Vidíme, že žádné peníze tu nedostaneme, auto taky neodemkneme. A tady máme toho Sport Tracka. Takže opět zase Ford, po tom, co jsme tentokrát měli Land Rovera. Jo a tohle je vlastně speciální druh závodu, který jsme ještě nejezdili. A to je vlastně průjezd mezi checkpointy, kde jezdíme tedy sami, nemáme žádné soupeře. A naším úkolem je jenom jet mezi checkpointy od checkpointu k checkpointu. A tady je na to takový dost fígl, kterým si to můžete hodně zjednodušit. Wow, teď mě překvapilo, jak to auto je rychlé. Budu si na to muset chvíli zvykat. Ono v porovnání s tím Explorerem by mělo být o trošku rychlejší, zároveň těžší, takže můžete trošku líp kosit. Ale myslím si, že i když to tam píše, že má lepší ovladatelnost, tak ji úplně nemá. Nebo bel, asi záleží na tom, co vám vyhovuje. Mně ten styl jízdy za stolik nevyhovuje, ale dá se na to zvyknout. Rozhodně oproti tomu Freelanderovi, kterým jsme jezdili teď, to mám o hodně příjemnější zatáčení. A i tu rychlost. No a jak jsem říkal o tom fíglu, tak ten fígl vlastně spočívá v tom, že já teď jedu nějakým směrem. A on ten směr tady není určený, tady nemám žádná kola nic, takže dost často se mi stane, že já vezmu ten checkpoint a najednou se ten další objeví tak, že pokud se otočím a pojedu za sebe, tak je to výrazně kratší, než kdybych musel objíždět celé další kolo. Takže to samozřejmě udělám hned, tak budu mít možnost, abych vám to ukázal. A to je přesně teď, já bych musel objíždět celou tu mapu dokola, což by mi trvalo strašně dlouho, ale já se můžu jenom takhle otočit, dojet si zpátky, já jsem tam za zlomek času. Ono je tak možná i počítané, protože toho času je asi málo, kdybych měl objíždět celou tu mapu, tak bych to dost možná nestihl. Takže v tom případě jenom takto. Tak další checkpoint, teď asi můžu jít sklidně tudy, teď je to víceméně jedno. Opravdu tady můžu vyzvihnout, ještě to zopakuji, to auto má mnohem příjemnější rychlost zrychlení oproti tomu Freelanderovi a zároveň mnohem lépe zatáčí, takže to se asi dá shrnout jako lepší ovladatelnost. Rozhodně je to změna k lepšímu, můžu tohle auto určitě doporučit. Ještě se tady dá vyhrát F250 tuším, ale na rozdíl od té F150, které je docela fajn auto, tak F250 a F350, které jsou tady obě v této hře, tak mě se s nimi nikdy moc dobře nejezdilo. Přišlo mi, že mají špatnou ovladatelnost, neviděl jsem v nich moc nějakou extra výhodu. Žádná extra rychlost tam není nebo tak něco, takže ty tady používat nebudu. Vám bych asi taky nedoporučil, ale samozřejmě, když už to budete hrát, tak zvlášť pokud potom pojedete ještě nějaký ten tournament, který já teda mám v plánu taky na konci hrát, tak tam se dá vydělat hromada peněz, takže potom si můžete tak nějak nakoupit, jaká auta chcete. Teď jsem přemýšlel, jestli to otočím, nebo jestli pojedu tudy, asi to můžeme vzít tudy. Vidíme, že jsme to je vytáhli zase na nějaký skoro 220 km za hodinu, jak jsem říkal.
Je tady to, ten jeden úsek, kde se to rozjet fakt hodně. Zároveň, co jsem si teda všiml až teď, tak to auto má výrazně lepší brzdy než ten Freelander, protože jsem se rozjel ještě víc než tím Freelanderem a zastavil jsem na zlomku místa, co brzdí ten Freelander, takže tohle auto je úplně radost s ním jezdit po tom, co jsme jezdili s tamtím. Já už jsem to říkal, že jsme toho Freelandera pořizovali, že ten Freelander nemá moc dobrou ovladatelnost. Ale je to prostě jako ideální přechodové auto mezi tou jakoby horší skupinou a tou lepší skupinou aut. Samozřejmě tady ten Sportrack, tak ten už je vlastně prakticky topové auto v té jakoby druhé nejlepší skupině, řekněme. Takže tam už dokážete konkurovat i těm nejlepším autům, jak asi za pár závodů uvidíme. Teď nám tady chybí tady poslední závod, který bude očividně na přesýpací hodiny. Žádná výhra v podobě peněz, ale odemkne se nám právě F250. Takže zase klasický Sportrack. Jedeme sami, nemáme tu žádné soupeře a je to jenom o tom, že musíme sbírat zelené hodiny a nesbírat červené hodiny. Máme asi zase dvě kola, tuším. Ano, skutečně dvě kola. Pokud to bude podobně obtížné jako ta poslední, co jsme jeli, tak by to neměl být žádný problém. Tam jsem s tím časem vůbec problémy neměl. Začínal jsem taky takhle nějak zhruba na půl minutě. Na konci jsem do cíle dojel s tím, že jsem tam měl nastakovanou asi minutu. Protože jakmile berete jenom ty zelené, neberete téměř žádné červené, tak vám ten čas docela slušně přibývá. V téhle mapě teda má to auto trošku horší tu ovladatelnost, ono je to tím povrchem. Tady v té mapě, jak je to jakoby blízko té vody, ať tu ten jemný píseček a tak, tak je to udělané jako klusčí. Teď jsem tam pár hodin vynechal, takže ten čas trošičku klesl, ale nemělo by to být žádné radikální. Ono tím, jak samozřejmě to asi pozdější závod tedy, než ten, který jsme jezdili předtím s těmi hodinami, tak je to udělané trošku těžší, asi tady těch hodin méně, nebo nám dávají méně času, nevím. Protože za to takový přínos tam nezískávám. Tak teď mi došlo, že asi určitě přepnu pohled tady na ten ze zhora, protože teď jsem tam třeba nevzal hodiny kvůli tomu, že jsem tam neviděl za ten horizont. Takže když máte takhle vždycky, když chcete něco sbírat, tak si dejte tady ten vrchní pohled. Já jsem to dřív na ně hrával i při té normální jízdě, ale potom záleží, co je vám prostě příjemnější. Ale ono často se tam jezdí v nějakých soutěžkách nebo takhle, nebo v jeskyních. A tam mi připadá, že ten nižší pohled je prostě praktičtější. A zároveň se mi na ně asi jezdí o trošičku lépe. Ale jakmile máte nějaké sbírání, tak prostě tenhle je nenahraditelný a... A zároveň teda, aspoň já s tím nemám nějaký jiný problém, že bych díky tomu třeba řídil výrazně hůře nebo tak. Víceméně mi je to skoro jedno, ve kterém jedu módu, akorát tady teda toho více vidím. No, vidíme, že ten čas teda držím pořád tak nějak kolem té půl minuty, takže skutečně si myslím, že je to o něco těžší, než ten minulý s těmi hodinami. Samozřejmě já jsem jich pár mysnul. Teď se mi ten čas podařilo trošku zvednout, máme druhé kolo, teď jsem teda zase jedné hodiny nevzal. Ale právě tady na začátku taky si myslím, že s tím pohledem ze zhora budu schopen vzít těch hodin o něco více. Ono je možné, že jak samozřejmě já teď jel tou jakoby ideálnější tratí, vlastně v té druhé půlce ne, ale tady v té první odbočce tady doprava je to jakože kratší, rychlejší. A právě kvůli tomu dost možná je víc těch zelených hodin na té druhé cestě, která je jakoby delší. Takže tam se dá toho času bonusového získat třeba více, těžko říct. Ale pojedu prostě tak nějak podobně, jako jsem měl to první kolo, maximálně na konci zvolím tu druhou cestu. Protože viděl jsem, že to tak vyšlo, takže by neměl být problém. Zároveň teda tu půl minutu jsem si tak nějak udržel. Takže i kdybych vzal až nějakých pět červených, tak bych to ještě měl být schopen vyhrát. No spíš čtyři, ta pátá už by byla taková hraniční. Tady jsem to nestihl vytočit, nevadí, hlavně, že jsem nevzal žádnou červenou. Ono, dokud berete zelené, tak vám nevadí třeba jedna červená navíc. Problém je, když netrefíte zelenou, místo toho trefíte červenou, protože to vám se nepřidá, zároveň se vám jenom ubere. Takže to udělá jakoby rozdíl dvou těch hodin. No, tady se dostáváme na tu odbočku, takže tentokrát tady zkusíme vlevo.
Na tohle si myslím, že to auto je asi lepší než ten Freelander, protože právě jak ten Freelander zatáčí pomalej, tak bych s tím hůře ty hodiny trefoval. S tímhle se na to dá směřovat poměrně příjemně. Ono je zase trošku nevýhoda tady, že jak jsem si dal ten oddálenější pohled, tak jsou ty hodiny trošku menší a jsou o něco hůře vidět. Ale ve výsledku vidíte, že jsme to ještě navýšili na nějakých 3/4 minuty, takže nebyl to žádný problém. Tady jsme si odemkli teda tu 250. No a příště nás tady čeká další šampionát, kde už se pomaličku nás začneme přesouvat do těch sněžných map. Takže se pomalu, ale jistě blížíme ke konci, možná jsme tak jako zhruba v půlce. Těžko říct. Asi tak zhruba, no, zhruba v polovině. Takže v těch vlastně tady letních mapách s trávou jsme se moc nezdrželi. Pořád byla tak nějak ta poušť a teď už zase budeme pomalu přicházet do sněhu. Ale to asi vůbec nevadí. Každopádně pro tento díl je to tedy všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud dorazíte příště na tady ten šampionátek. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo popřípadě odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.